Takže zdravím všechny, já jsem Týpek.cz, vítám vás po další době u dalšího videa. Teď jsem další dobu natáčel videa, už je to asi 3 měsíce, když jsem natáčel poslední video, ale bych se vám chtěl strašně omluvit, že jsem videa nenatáčel, protože, jak víte, já jsem ve třeťáku na stavební škole, a takže teď od toho jsem měl do školy hodně a musel jsem se docela učit do školy. No, takže takový pokus o vtip tady na začátek, prostě jsem nějak se na to vykašlal teď v poslední době, teď byla menší pauza, důvod je hlavně to, že my točíme videa, točíme challenge venku, a tam je teďkon zima, takže teďkon se trošku venku oteplilo, teďkon s kámošima se s mým tady osobním kameramanem, můj a jeho Instagram budete mít v popisku videa, zase budeme chodit ven a budeme natáčet. A teďkon jsem zase našel nějaký videa starý a sestříhal jsem nepovedený záběr, dal jsem tam ještě nějaký záběry z videí, který jsem jako nedal, nějaký záběr, co jsem natočil a nedal jsem je do videí, takže tady budou nepovedený záběry a záběry, co jsem nedal do videí. Takže doufám, že si tohle video užijete, no, takže jdeme na to. To jede. Rovno nepovedu. Takže zdravím všechny, já jsem Týpek.cz, vítám vás u dalšího videa. Já už to natočím. Takže zdravím všechny, já jsem Týpek.cz, tady jde kokoč. Můžeš se tam naspívat? Ty vole, nespívej tady. Jasně. To furt točí, co? Co je? Pořádně, dělej. Nej, jsem prostě nedá točit, ne? Konstant. A já už to doufám natočit, takže... Nejde lidi, on se nám strašně to řehní u toho. Můžu? Můžeš, ne. Takže zdravím všechny, já jsem Týpek. Směš, jestli jsem pravil asi. Já mám spojení k sobě. Udělám storyčku, jakože dneska jsem dotočil extrémní challenge, co pak to asi bude. Zapni stabilizátory. Čekej. On už to točí, jo. Aha. Pořádně nezabíjte, že vím, jak to funguje. Strč prs, krs, krk, rozmluvení. Dva na těžký. Fuj, já jsem nervózně, jsem toho netočil. Třeba na teď. Takže zdravím všechny, já jsem Týpek.cz, vítám vás u další extrémní challenge, lidi. A mám to točit, či ne, to chci vidět. Ukáž. No ti nezjel takhle, no tak vidíte. Já jsem úplně přelipený, lidi. A lidi, já jsem tady na tohle vybavený. Mám tady vidličku, kterou to budu jíst. Po cestě, když jsem se vyzvedal, tak mi jednu spadla ve městě, pak mi spadla ještě v autobuse, takže se vymáchala v zemi v těch špínách, protože já tady mám takhle tou díru v bundě. Tady, takže tou dírou mi to takhle pokaždý vždycky vypadlo, takže už to vymáchalo na zemi v autobuse, na chodníku a tím to já budu jíst a klidně to hodím i tady na zem, jo. Protože já jsem z té prase. No, hej, to si dám ke svačině, protože já si z té myslím, že ty listy budou lepší než ta švédská rybí specialita. Takže lidi, já to nějak otevřu. Šetrám do tašky. Jsem vidět celé. Jo. Takže zdravím všechny, já jsem Týpek.cz, vítám vás u dalšího videa. Jak se sám... Lidi, teďkon, tam vzadu kousek, takhle ten kámen. Co tam je? Tam vzadu, takhle ten kámen, lidi. Potom tu jdeme, tam kousek vzadu rybníček. Omlouvám se kámošovi, ještě ten kámoš, co tady sám byl, ten tam běžel se do rybníčka umý, protože když mi to otvíral, ještě, když jsme nenatáčili, jak mi to otvíral, tak to bouchlo na něj trošku. Se tím furt držce. Mamo, a jemu smrdí strašně bunda. Furt to necítíme, jak tady mluvím, tak... Nedech je na mě! No a smrdí mi z držky, tyho lidi. Fakt. Já nutně ještě... Ono ještě chuť blejt, jo. Ještě, když jsem měl kapsu tenhle kapesný, to smrká, jak se zrovně učil.